Ke kontaktu došlo přes Míru Beránka, který mě znal už jako hráče a teď on jako trenéra. Ten vlastně mě první naťuk, jestli bych neměl zájem jít k reprezentaci U16. Na tím jsem moc dlouho nepřemýšlel, protože reprezentace neodmítá a byl jsem rád, že mi to bylo nabídnuto. Nějakou zkušenost mám, protože teď jsem dělal rok vlastně šéf na žáků na Kladně, takže ročník 2008 trošku znám, takže nejdu úplně do neznáma skočím do toho rovnýma nohama a jsem za to hrozně rád, protože ty kluky můžu poznat rovnou v akci a myslím si, že se budeme rychle poznávat. Pro mě je to určitě výzva a chtěl bych sem ten tým připravit na to, aby jsme mohli být úspěšní v příští kvalifikaci.